Štěpane, prosím, spektejtuj Kubikse. Spektejtím Kubikse. Kubikse neví. Vidíš to, co dělá? Vidím, ano. Spike planted. Hraješ. No, tak jsme prohráli. Jsem na Kubiksu v gameplay. I'm fucking wheezing, bro, what the fuck? Hraje na mobilu, kámo. Kubik zhraje jenou hru doslova. Kubik si tam dělá malování. Si tam honí, kámo. To hraje fakt jednou hrou. Jednou rukou. Jo. Kubi a Kubi. Skoro vyhrál, bych řekl. Co tak? Nikdy jsem nehrál.